umělecká instalace vytvořená pro galerii Jelení, kterou jsem nazvala Za horizontem krajiny. Je mým osobním dialogem s krajinou, která mi je blízká. Žiji teď v jižních Čechách a každý den vlastně se navracím do přírody, do krajiny, kterou dobře znám. V instalaci jsou momenty, které právě vychází z nějakého zkoumání nebo vnímání krajiny, záznamy a momenty, které tam člověk, nejen já, můžeme vídat, jako třeba tání a zamrzání ledu, prosychání dřeva v lese nebo i například napadené dřevo kůrovcem. Tyhle ty momenty všechny jsou ale v instalaci nebo do instalace dány nějakým poetickým způsobem. A materiály, které jsou v instalaci použité, tak jsou vyňaty z té přírody a dřevo je také jakoby v podstatě vzaté z lesa a truhlář mi ho upravil do tady těch uvozovkách fošen. Ten běžný život v té instalaci je podtržený třeba právě tím moučkovým cukrem nebo solí, nebo s trochou nadsázky tím kýblem a tím smetáčkem a lopatkou. A je to jako v podstatě spojení té instalace dohromady v rámci tady těch důvodů. Já dlouhodobě ve své práci pracuji s nějakým procesem, vytvářím procesuální instalace. Tady to úplně není typická procesuální instalace, jak jsem byla zvyklá pracovat. Ten proces je zaznamenaný jenom v té kresbě, kde vlastně na obyčejný papír, který jsem měla doma, čili opravdu jakoby to, co jsem doma našla, je ten papír je potřený solenou vodou a vytvořená kresba je černou barvou a potom proces se během té výstavy mění.